Pojď. Já na to. Dobře, pracuj. Dobře. A mají spotky. Přijdej to. Dobře. Bacha na ty straty. Haro, zane. Dobře. Ale se nebuje. Cože? Já se nebuje na webu. Pojď, pracuj! Pojď! Pojď ještě! Ať to pošle prezident. Pojďte, pracujte! Mám co? Dobře, pojďte! Dobře! A ještě! Teď už pojďte! Všecko!